Ahoj lidi, zdraví vás Krefy a já vás vítám nebude to první díl, ale toto je upoutávka na tuto sérii, teda novou sérii na mém kanále. Nebude to úplně nová hra, tak možná pokud to poznáte, teda jako poznáte, nahoře vlevo je nápis. Hraje Far Cry 1, rozvedl jsem si hru, kterou utáhne i můj počítač. A doufám, že se vám tato série bude líbit. Já se tuto upoutávku budu snažit udělat co nejdelší, protože jsem to natáčím už po druhé a snažím se to udělat nějak tak, aby pokaždé, když nahrávám tu hru, tak se mě to sekne a bandicam mi spadne, takže jakože natáčím na několikrát, takže třeba když umřu, tak se mě to sekne a musím nahrávat znova. Takže z toho důvodu nepojedeme ani na jednu z těch tří verzí, můžete si všimnout, že to mám v češtině. Nepojedu ani na snadnou, teda z těch 4, já mám tady naklikrlou střední. Snadnou rozhodně nepojedu, to už je moc lehký, náročná, to nedám veterán, ani realistická, to prostě je na mě už moc těžký. Takže já se teďka jenom podívám, počkejte chvilku, já se podívám, jestli mám správnou, protože já mám, od někoho mám vlastně tu Far Cry 1 a nevím, jestli jsem zrovna nakliknutý přímo na něm, takže já se podívám, ale dám se, přepnu se a za chvilku tady budu. Takže jsem zpátky. Změnil jsem si to, doufám, že vám nevadí, že jste neviděli, protože já tam mám ještě někoho a možná bych mu tím uškodil. A já doufám, že se vám tato série, kterou hodlám natáčet, bude líbit a těším se u dalšího dílu z této série. Těším se na vaše ohlasy, doufám, že nebudou špatné, doufám, že se budete aspoň, no to bych vám asi uškodil, kdybych vám řekl, že doufám, že se budete hezky chovat, ale já znova doufám, že se vám to bude líbit a doufám, že si tu sérii užijete. Já to nebudu dál zdržovat, tady tato upoutávka končí, takže hnedka si potom budete moct spustit další díl a teďka nechci kopírovat a uvidíme se u dalšího dílu, teda u toho prvního a u této série a vavřín všem.